Tak nám vyšlo technika Kristýna Pršného, kteří nám přišli ukázat své vybavení. A už se nám chystá družstvo dorostenek, které, jak už jsem říkala, běhá na stejné trati jak družstvo dorostenců a žen.Ňapni ho pod pazury. Výborné. Tak, výborně. Tak a pojď. Vydrž, jenom běž pořád, běž, to je jedno, běž, ano. Výborné, vydrž, už jsi v půlce. To je dobrá sranda. Už jsi v půlce, výborně. Už to bude. To je dobrá sranda. No perfektně, co to máš za klace? Mamo. Zahoď to. Moje. Už to bude, ještě chvilku, vydrž, pojď. Pojď, ještě Super. tak, dobrý, paráda. Výborné. Dobré. Teď je to v pohodě.